Дуже оцавив. Не буду ocamila cesto, jdu s tebou. Budu vždycky se mnou. Protože maminka říká, že si o tebe mám starat. Já jsem starší než ty. Co si... Tak dobře, ale budu ještě do kámo něco koupit. OK, i já. Já mám kuváru. Co to má ceca? Ceca, ukáž. Je starý doma. Kápek. Přestaň, už tady ty... Jak stane on? To se No se nemůžeš ani vylepit. Tak takových 7 mazal. A jakže ne, po 2000 co bral 1000 korun. To se jen napala. Ona jen napala. Ale nejsou. Jen napala nekupej. Vašová je udělatel. 3 hodiny. 3 hodiny vla. Konče, jo? A se stavu spí. Učím otce.